Tak můj letošní pokus. Nikdy jsem na zimu nic nesázel. Letos to vyzkouším, jestli něco poroste. Jo? Takže tady jsem si nasázel pěkně. Tady mám salát nějaký. Na zkoušku jsem vyrostl nějaký salátek, jen jsem tam rozházel, jestli mi vyrostou. Pak to přesázím. Tady mám celer, petržel. Sem jsem si dal do té díry pourek zimní. Jo? A tady jsem taky dal řepičky nějaký. Jo, líbily se mi obaly, jsou ty řetvičky velký, tak mám nějakou fitness řetvičku a bílou japonskou řetvičku, jo. Takže uvidím, jak to vyroste. A jinak u mě ve skleničku to vypadá takhle, letos na to vůbec nemám čas. Jo, tady tahle okurka, to je vlastně nový, to jsou měsíc starý okurky. To je z nový výsadby, tyhle okurky, protože mi to chytlo plíseň. Ta jsem ještě vyzkoušel vysázet znova, před měsícem. No a takhle tady ještě mám papriky. Na to, že už venku se letos ochladilo hrozně brzo, tak ještě nechávám, že snad něco trochu ještě doroste, než to úplně zlikviduju celý, jo. Takže jinak to mám ještě dost obalený, je tam ještě toho dost na to, aby to mohlo dozrát a dorůst. Takhle tam mám ještě rajčata, jo, nějaký. Tady postupně dozrávají rajčata, byť je zima, ty postupně jedou, zrajou, dneska jsem jenom otrhával. Mám jich tady už jenom pár, protože ty šery jsem zrušil, to nikdo nechce ani jíst už ty šery. Těch bylo to hrozně moc, ale mě to trhat. Že neuzraje celý trsek úplně v krámě, takže už nebudu příští rok ani sázet ty šery rajčata asi.